Tak, sobota dopoledne a my tady připravujeme oběd. Tak, já se jdu vrhnout na rajčatovou polívku s červenou čočkou. Bude to trošku do takové Indie, i když nemám úplně všechny suroviny, tak použiju to, co mám doma. Čili tam dávat nebudu, protože nemáme, tak využiju aspoň tady toto, co jsem našla. Ale bude tam zázvor, který musím zase koupit, už dochází a budu dělat určitě ještě další ginger shot. A tady jako druhý budeme dělat kale, nebo děláme kale v přípravě, všechno v přípravě. Tak, voilà. Takže kapusta, je tam vývar, brambory, na cibulce všechno a tady se to bude dodělávat. No, tento týden se to tak nějak sešlo, že máme hodně jídel s uzeninou, nějakou klobásku, ale to tak někdy je, takhle to zrovna vyšlo. To je něčí. Takže příští týden zase budeme dělat všecko light, bez klobásek a uzenin. No, ale tak holky jedí ve školce a my to přežijeme, že jo? Ve školce a ve škole. No, tak prostě kapusta bez klobásky, to není ono. Já tady mám takovou inspiraci na tu polívku z Pinterestu. Měla by tam být limeta, když je to na indický způsob, a to chili. A potom paprika. Ne jako takhle koření, ale celá paprika. Takže aspoň takhle. Já si myslím, že si s tím vyhraju, s tím, co tady mám. A snad to bude dobrý. A hlavně koupovala jsem teďka červenou čočku a dlouho jsme z ní nic nedělali, takže polívka červené čočky bude fajn. A ještě by tam mělo být curry, který taky nemáme doma, tak my teďka jsme zvyklí dávat místo curry právě kurkumu. To samozřejmě zamícháme. Tak. Taková hračička, že jo. Ale už se tady čmoudí. A se čmadí, to znamená, že se to vyrábí. No, voní to báječně. Dneska tady u nás v kuchyni to jsou různé chutě a vůně. Holky přiletěly a tady to tak krásně voní. Tak, já jsem přidala trochu soli a teďka ještě citronovou šťávu. Tak ještě jednou krásnou sobotu. Musím říct, že polívka byla naprosto úžasná, fakt vynikající, doporučuji vyzkoušet. Ono je takhle super, když najdete nějaký recept, si to opravdu upravit podle momentálních surovin doma. A já teďka jdu upít ještě banánový chlebíček. Už jsem koketovala s myšlenkou včera večer, že ho upeču. Vůbec jsem nechtěla. A udělám trošičku jiný recept, než ten, který dělám po každý, ať trošku zase vyzkouším něco novýho. Tak, jak mám tady hodně, buď tam dám 2 nebo 3 do těsta a ještě jeden dám nahoru, to si ještě rozmyslím. Máslo, práškový cukr tam bude, 3 vajíčka, mám tady takovou esenci, kterou jsem kupovala v Polsku, už mám jenom citronovou, takže tu tam taky zkusím dát, zakysanou smetanu, hladkou mouku,
jedlou sodu, špetka soli a tady mám svět plodu. Budu tam dávat hořkou čokoládu, tady ty pecičky, to tam dávám vždycky. A mix ořechů, vyberu tam nějaký ořešky a ty nasekám a taky do toho půjdou. Takže nakonec tady mám 3 banány a jeden dám nahoru, protože byly takový menší. Tyjo, já mám dneska štěstí i se skořápkou. Jo. Tak to je krásný. Tady máme knedle. Knedle. To jsou kablíky, ty knedlo. A bude to i s náplní. Možná. Myslím, máme to... z Alby, že ještě? Velký. Z té cukrářské sady. Nebo to já. Jak se tu dívat? Ne? Ale naplň tam je. Tak se jenom můžu vyzkoušet. Ale jo. Jo. Dobrý. Může já? Co jsi myslela, že to neteče vůbec? A ne, že tam nevím, co dáš víc. To já nevím. Tady to je krása. A všechny jsou z náplní. Marmeláda a Nutella. Dobré ráno, dneska máme neděli, je krásný sluníčko venku, zase nám trošičku přes noc nasněžilo, ale ochladilo se. Teďka aktuálně ráno jsme měli -4,
přes noc to asi padalo ještě níž, ale sluníčko je potřeba. Hurá! Myslím si, že dneska půjdeme na nějakou kratší procházku, manželka půjde na noční. Uvařeno máme, takže to je vždycky ta největší výhoda. To je opravdu výhra. Zrovna zalezlo sluníčko. S mamou už dneska telefonoval, že? Fakt zima. Vypadalo to líp za oknem. Asi jeden stupeň. Fučí, fučí, fuj. A někde to pěkně klouže, když ten sníh hodně taje. Než si ho stihneme užít, tak roztaje. Ale je fajn se takhle zase vyprdět. Včera jsme to nestihli, protože jsme měli pečící, vařící maraton. I uklízecí. Dneska to ještě doděláváme, ale je fajn se takhle na chvilku vyvětrat. Yeah. Ale mrzne mi ruka, takže se s vámi musím rozloučit. Že jsem dodělala dneska vlog rychle, když se nahrává, takže z 23. ledna tuším ten týden. Tak musím si schovat ruku. Zima, co? Zima jak v Rusku. Mě úplně teď usazej. Sárinka prý, můžu si jedno z těch mláďátek vzít domů? Jasně, my bychom si mohli vzít úplně všechny zvířata, které potkáme, protože no, někdy se toho trochu bojím. A které by si chtěla vzít, prosím tě? Toho jednýho bílýho, toho malýho, že je tam vzadu. A jednoho černýho. No jo, oni jsou na nás zvyklí, že? No ty jsou krásní. To je MasterChef. Cože? To je MasterChef. MasterChef. Prej, Sárinka, ona rodí ta máma. Jsou někdy to fakt dobrý hlody. Je to prostě asi hlášky. Moc se tvoje hlášky. Tak oni jsou zvyklí, že? Tady takhle. No, i když za něma někdo takhle přijde. Asi za něma tady chodí hodně lidí. No, takhle když nefouká, tak je hrozně příjemně. Já vám přeji krásné pondělí. Dneska máme 6. února. Já jsem tady v Hlubočkách, což je kousek za Olomoucí. A je tady hrozná zima. Teďka aktuálně minus 6. V noci jsme měli asi minus 8. Padalo to dneska dost. Ale je příjemně. Je příjemně, vůbec se mi to nezdá.
vůbec se mi nezdá, že by bylo tolik, protože je příjemně. Natočila jsem, mám tady nějaký záběry. No a už zase jedu dál, protože dneska ještě budu dodělávat práci doma. A je tady spousta lyžařů, protože je tady vlastně takový resort, kde je vlek a jezdíme sem teda občas taky. Takže na to, že je pondělí, tak celkem dost lidí a dětí. Vůbec nevím, co dneska budeme vařit, protože nemáme nic jsme včera nepřipravili. Takže nejspíš nějaký rychlooběd, červená řepa, taková ta už předvařená, kterou jenom dám do trouby a dám na to balkán. Mám tam tuším ještě rukolu v lednici, nebo nemám, teď nevím, jestli jsem si nedala do salátu, já mám pocit, že jsem si dala do salátu, takže asi nemám. Takže tohle připadá v úvahu, jak manžel pekl, nebo pekl, to se nepeče, jak manžel dělal s holkama ty koblihy, tak už není nic. Prostě není ani jeden. Dělali to vlastně v sobotu, večer a dneska v pondělí ani jeden. Manžel si vzal včera i do práce na noční. Takže já jsem teda neměla ani jeden, jo, protože já tohle to fakt nemám ráda, jak jsem říkala, nebo neříkala. Já vím, že vždycky to dělala moje babička, poctivý koblihy, ale ne, já jsem to nikdy tohle to neměla ráda. Já si spokojeně jím banánový chlebíček. Vůbec nevím, jak s tím vařením tento týden. Nemáme to moc naplánovaný, moc vymyšlený, ale včera jsme vlastně říkali, že bychom si mohli dát ty halušky, ty z toho makra, ochutnat. Konečně. A nemám uzeninu, nebo nemám k tomu slaninu. Mohla bych koupit možná i tu brinzu, ať to pořád nejíme staveňákem. Takže dneska, pokud mi to vyjde, budu mít po cestě ve Velké Bystřici Penny, tak by se stavila jenom tady pro ty věci. Tak, já se vám ani nestačila ukázat banánový chlebíček, myslím si, že vyšel krásně a je teda moc dobrý, je to zase trošičku jiný recept než to, co jsem dělala dřív, takže určitě ho zase někdy udělám. No a tady s tím banánem nahoře, to jsem dělala taky úplně poprvé a vypadalo to teda hrozně hezky. Králíček na víně, to bude zítřejší obídek. Tak, ahojky, dneska máme úterý. A další den. Já jsem dneska byla v Litovli, Mohelnici a taky kolem dokola. A teďka si jdu dát králíka na víně, co manžel včera dělal a ještě jsem teďka si ohřívala kapustovou polívku. Půjdu pro holky dneska až později, protože Nelinka má prvé kroužek jógy v rámci vlastně školy a družiny, takže strašně se na to těšila. Takže jsem zvědavá, akorát teda až do 4, takže než přijdeme domů, no. Moc toho času potom nezbývá. Vždycky ten odpoledne nebo večer potom strašně rychle uteče a holky pořád si myslí, že si ještě nepohráli. Ohřála jsem si králíka. Udělala jsem tomu dneska akorát čerstvou rýži. Já teda králíka moc nemusím, jo, ale když se to dobře připraví, a manžel to fakt umí skvěle, s tím vínem a v tom papiňáku. Se to vlastně dusí do měka a všecko nasaje a je to prostě strašně dobrý. Fakt strašná dobrota. Já jsem to kdysi nechávala ochutnat kámošku, která za boha králíka nesní a vůbec by nepoznala, že to je králík. Jako chutnalo to nějaký luxusní kuře, nevím, jak to mám jako nazvat. Ale fakt se prostě strašně olizovala. Takže pak se ptala i na recept manžela, takže tam přidal mrkev, dal tam zázvor a myslím si, že ještě něco dalšího, protože
Určitě tam bude nějaká tajná ingredience, jak ho znám. Takže ňam. Tak, já vyrážím do školy. Ještě si nasadím čepici. Jsem mi tady rychle drapla. Dneska jsme měli v noci minus 10. Přitul. Tak, já jsem přišla úplně neuvřízeně zmezla, protože joga nekončila ve 4, ale končila 3:45. Paní učitelka prý posílala ještě nějakou informaci, ale tak já jsem se dneska ještě vlastně ani nedívala na mail, takže měla jsem opravdu radost, takže rodiče úplně tam zmrzli, protože teďka máme aktuálně už minus 4, jo. Takže teďka jsem si udělala kafe, pak si ještě udělám horký čaj. Teďka si chystám odpolední svačinku. Nechala jsem si ještě čepici, protože já jsem opravdu tak strašně vymrzla. Protože my vlastně čekáme rodiče na děti před školou, že? Tak jako je rozdíl tam stát v teple a v minus 4. Takže ještě jsem si dala tu čepici, nebo měla jsem se o čepici, protože bych fakt byla rampou úplně. Tak já jsem si udělala odpolední svačinu. Mám tady polotučný tvaroh a mám tady trošičku tady té krajanky. Přijde mi to takový sladší, takže jsem si to takhle smíchala právě s tím polotučným tvarohem. Nakrájela jsem si do toho kiwi takhle na kostičky. Ještě jsem si udělala kafe, no a pak si ještě udělám kotel čaje, protože já jsem opravdu teďka přišla tak vymrzlá. Takže teďka si jdu dát tuhle tu svačinku s kafíčkem, pohodička. No a Nelinka ještě jela ke kamarádce dělat úkoly. Jakože dělat úkoly, myslím si, že na to nedojde. Ale na 2 hodinky ještě chvilinku, no spíš na necelý 2 hodinky. Takže ještě pak pro ní pojedu, nebo maminka doveze, to se ještě domluvíme. Já vám přeji krásnou, i když mrazivou středu, dneska jsme měli ráno minus 10, teďka jsem si tady ještě topila, vyhřívala na nohy, to úplně miluju. No já mám dneska takový zajímavý program odpoledne, konečně se uvidím s mojí kamarádkou, s Ivetkou, s kterou jsme se neviděli fakt strašně dlouho, kvůli tomu, že byly děti nemocný, skrz práci, její práci a tak dále, takže konečně dneska to vyjde, takže jsem jí slíbila, že zajdeme do DMka, protože ona je ze Štemberka a ve Štemberku není DMko, není tam Action a v Actionu ještě nikdy nebyla, hlavně, takže tam taky zamíříme a doufám, že nám vyjde kafe, jak se známe, tak skončíme hodinu v DMku, hodinu v Actionu a pak nebude čas na kafe, tak snad jo. Každopádně se na ní hrozně moc těším, protože to je úplně můj miláček. My si budeme dávat ještě nějaký dárečky k narozeninám a k Vánocům, co jsme nestihli. No a dneska je tady Azuro, úplně ve Zlíně. Ještě jedu za Zlín trošičku, i když teda ráno, je ráno fakt jako velká, velká kosa. Tak já teďka ještě utíkám pracovat, protože potřebuju to dneska všechno stihnout a těším se na to odpoledne, určitě vám udělám pár záběrů.
Ukaž, co jsi skoupila. No ty ještě barevný mýdla. Tady ten je fakt skvělej. Tady ten už máme osvědčený, tak jsem poradila kámošce, ať taky vyzkouší. Na opruzeniny, my na exém teda berem. Korektor si koupila. Tak. Mám už se zavřít, aby se zjevoval. To je nádherná. A ještě ten lak ukaž. Který? Jo, ten. To je boží. Takže včerejší nákupy s kamarádkou úplně úžasný, fakt takhle jednou za čas, prostě je to potřeba. Takže DM-ko, naše pravidelná zastávka, ukážu vám nákup, něco jsem tam točila, pár záběrů a potom ještě action, kde kámoška byla poprvé, byla úplně nadšená, říkala, že tam musí co nejdřív zase vyrazit. Prostě action je můj obchod. Já vždycky si to fakt užívám, vždycky tam objevím nějaký poklady a pro mě je to jako lepší obchod než třeba Teddy a poslední dobou je lepší než Pepko, protože poslední dobou v Pepku myslím si, že nic moc, spíš nic než moc. No a pak jsme měli samozřejmě málo času, protože jsme v actionu strávili přes hodinu. Takže už jsme si dávali rychlý kafe jenom takhle v kavárně a vzali jsme si ho s sebou, šli jsme ho vypít do auta a šli jsme si předávali dárečky, vlastně co jsme si nestihli předat, protože jsme se neviděli vlastně k Vánocům a k narozeninám. Takže to bych vám taky ještě mohla ukázat, protože to jsou samý hezký věci. Tak mám tady hodně malý nákup z DM-ka, potřebovala jsem jenom pár věcí. Došel mi odlakovač, takže jsem si vzala po dlouhé době z DM-ka, jinak většinou kupuju v Rossmanovi. No pak jsem vzala nějaký mňamky pro králíka, no, tohle to mi moc doporučovala kámoška, která má teda taky králíčka, že to mám vyzkoušet a hlavně to tam mají za pár korun. Když vlezete někde do Zverimexu, tak to tam mají třikrát tak dražší a tohle to myslím stalo jenom 25, ty dva kousky a vidím, že to tady je bez přidaného cukru, nebo bez cukru dokonce úplně, takže tohle to vlastně jednou za čas se dává. No a něco podobného je i tohle, taky se to přidává do krmení jednou za čas. S vitamínama A, D, 3 a E, bez cukru, bez barviv, jablíčko, ananas a ještě nějaké maliny. No a to tam bylo taky za perfektní cenu, asi za 25 těch 250 gramů, nebo prostě do 30. Došly mi odličovací tamponky, takže tady to velký balení, je jich tam opravdu hodně, mega velký balení, 140 kousků za 20. Pak jsem tam nemohla najít ten svůj jar, který teďka z DM-ka používám, ten Ultra Sensitive. Bez konzervantů, bez parfému hlavně, bez barviv. Měli ho tam vyprodaný úplně, takže jsem si zkusila vzít teďka tady tenhle. No. A je to teda koncentrovaný složení, půl litru asi za 35, tak taky vyzkouším. Pak jsem si vzala Passatu, tady to velký balení taky ve skle za 25. No a moje nejoblíbenější mýdlo. Taky jsem tam jednu šupla z aloe vera. No a tady mám ještě nákup z actionu. Co mám teda osvědčený, pro co tam teda chodím, jsou tady ty kapesníčky,
které jsou teda čtyř vrství a stojí, mám pocit, kolem 23 korun. Fakt úplně parádní cena. Takže vždycky vezmu takhle víc balení, protože my máme spotřebu a hlavně ta cena je fakt úplně luxusní, protože všude jinde, teďka ty kapesníčky, tady ty tahací kapesníčky jsou strašně drahý, jako fakt to šíleně podražilo. Takže normálně třeba tady tyhle kolem 35 vidívám. Takže tyhle jsou tři vrství a jich tam 80 a myslím si, že byly za 22. Pak jsem vzala náplasti, taky úplně za perfektní cenu, myslím si, že kolem 11 korun. Beru tam v Actionu pravidelně tady ty houbičky, ty tři asi za 25. Vzala jsem tam, protože pojedeme za rodinou a oni mají 5 holčiček, 5 dětí. Takže vzala jsem takový obrovský lízátko, kde jich je myslím 15, zase menší lízátek. A tohle to bylo taky asi za 44 korun, takže to mi přišlo úplně perfektní. No a je tam hlavně jednorožec, takže 5 holčiček jako jednorožec. Myslím si, že to bude mít úspěch. Doufám. Vzala jsem tam ještě čaj na zkoušku, ten budu nejspíš taky věnovat. Ten byl za 25, tady ty pyramidky, lesní ovoce. Vzala jsem tam ještě i tady tu, to je něco jak švédská utěrka, taky myslím, že byla kolem 20-25, takhle na sklo. Do auta jsem si vzala tady ty vlhčený ubrousky. Velký balení, taky asi za 25-80. Vzala jsem nůžky, Sarinka říkala, že nemáme, nebo máme, ale už nestříhají. Vzala jsem si poznámkový blok, ten byl za 14 korun, taky mám do auta. A potom tady mám tyhle velký fixky, které byly asi taky za 25 korun, tady těch 30 kusů. Takže to je celý nákup z Actionu. Akorát mi tady budou chybět dva lasky narty, které jsem si nechala v autě, protože jsem si je zkoušela. Takže to bych vám potom ještě ukázala, protože jsou úplně úžasný. Jeden je od Sporty a druhý je od Oriflame. A právě kámoška mi zase ukázala, jak je úplně super používat lasky narty. Ještě když to jsou ty krásné barvičky, správné barvy. Takže, takže jsem ráda, protože já jsem teďka používala jenom rtěnky, takže zase budu mít změnu. Tak, tady mám prý Ježíška, takže mám tady takový krásný, to nádherný balení, krém na ruce od Oriflame, Berry Mary, tak, je to mám vlastně všechno, to je červené, aha, ze stejné vlastně řady mám tady i mýdlo, jež to krásně voní, a teď tady byl ten lesk Narty, takže ten vám potom ještě ukážu, a mám tady, tohle to jsou stíny na obočí, taky od Oriflame, a prý jsou super, tak kámoška je taky používá, tak já to tak taky zkusím. A tady mám ještě dárky k narozeninám. Mám tady tuhle svíčku. Zvůní mango a ananasu. Ježiš, úplně nádherně osvěžující. Tady mám takový mini lak na vlasy od Taftu. Tady mám něco zdovolené, nějakou upomínku. Upomínku. Upomínka zní hrozně. No, prostě, víte, co myslím. Suvenýr, tak, nemohla jsem si vzpomenout na to slovo. Takže suvenýr, protože byli v Tunisku už vlastně někdy v červnu. Pak bych tady měla mít ještě z Tuniska tady ten šampon na vyzkoušení. Pak tady mám masku, to je taky naše. A ještě takový ty hydroglový polštářky pod oči. Tak ani nevím, že už jsou takový DM-ku. Já mám za to, že byly jenom ty modrý. Takže taky zkusíme. A ještě tady mám jednu věc. Od Oriflame je to tělový krém. Zvůní jogurtu. A tady nějaký ovoce. Ježiš, nějaký šťavnatý krásný ovoce. Tak to budu úplně úžasně voňavá. No, takže nádherný dárečky. Takže Ivetko, děkuju moc. Ty víš, že to budu natáčet, takže udělala jsem mi obrovskou radost. No a já tady mám ještě ty dva lesky Narty. První lesk mám teda od značky Miss Sporty, je to takový dlouhotrvající matný lesk, on opravdu nádherně zaschne do matna. Je to taková neutrální barvička, moc pěkná, a je to odstín 110. Koukala jsem si, že by ještě někde mohl být online. V obchodech nevím, to jsem nekoukala. No a tady ten druhý lesk je taková nádherně šťavnatá malinová barvička od značky Oriflame, to je taková miniverze. Zase taky moc příjemný lesk. Ptala jsem se kamarádky, jestli ten lesk se dá ještě sehnat a bohužel mi napsala, že už ne, tak to je velká škoda. Ale musím říct, že teda ty lesky jsem se znovu naučila používat. Je to hrozně příjemný. A tady ten malinový je teda fakt dokonalý odstín. A myslím si, že mi sluší. Já vám to za chvilku ukážu.
Tak, já nevím, jak to ta kamera veme. Jsem tady u okna. Chci vám ukázat, jak to vypadá na denním světle. Pro mě je to takový hezký malinový odstín. Myslím si, že ke mně jde. Nemám teda na obličeji vůbec nic, jenom ten lesk, tak doufám, že se nezhrozíte. No a mě by ještě zajímala jedna věc. Napište mi do komentářů, jestli rádi používáte lesky na ty rtěnky, nebo jenom balzámy, nebo nic. Případně vaši oblíbenou značku, takže abych věděla, jak to máte vy. Dáme si takovou anketku. Těším se na vaše odpovědi a myslím si, že tady ten vlog už bude dostatečně dlouhý, takže ho tady ukončím a brzo začnu natáčet nový vlog. Mějte se moc krásně, budu ráda samozřejmě za like, za komentář a budu se na vás těšit brzo u dalšího videa. Ahoj!